Po dlouhém čekání jsme se dočkali. Nový král od Trustmasteru je tu. Hezký dobrý den, vám opět od mikrofonu přeje Balonek a vítám vás u dnešního videa, kde se podíváme na volant od firmy Trustmaster, a to konkrétně nový typ TGT. Jak už sám název napovídá, jde o volant, který vznikl v kooperaci se hrou Gran Turismo. Ale o tom si něco více povíme za chvilku. V rychlosti si pojďme připomenout historii Trustmasteru, protože to je pro nás teďka hodně důležité. Psal se rok 2010 a v tuto dobu přichází na herní scénu hra Gran Turismo 5. A ve spojení s touto hrou vydává Trustmaster volant s označením T500 RS, který přináší evoluci pro běžné hráče a mění také jejich pohled na závodní hry. V řádu zhruba 7 let potom vychází volanty T500, T300, TMX, TSPC, no a teď tu máme rok 2017 a hru Gran Turismo 7 Sport a volant T500 RS odchází jako vzpomínka a nastupuje nový král a to je právě náš dnešní aktér Trustmaster TGT. Je volant TGT tak revoluční jako v roce 2010 T500? Pojďme se na to společně podívat. Jako už tradičně se pojďme podívat, co je obsahem základního balení. Ve velmi designové vydařené krabici nalezneme kompletní set pro vaše virtuální závodění. Nalezneme tedy zde základnu volantu, věnec volantu neboli add-on, trojpedálový set, USB kabel, napájecí zdroj, montážní klips a brake mode. Úvodem si můžeme podrobněji prohlídnout jednotlivé části, které si rozhodně zaslouží naši pozornost. Jelikož se na tento volant čekalo poměrně dlouhou dobu, tak se spekulovalo nejen o jeho funkcích, ale také o jeho vzhledu. Zde bych rád podotkl, že nevím, jak to Trustmaster dělá, ale stejně tak jako u modelu TSPC, kde se mně moc nelíbily prezentační fotografie, jsem měl stejný pocit u volantu TGT. Ale opět se mě potvrdilo, že fotky opravdu hodně klamou a výsledný produkt v reálu je opravdu na výborné úrovni svým vzhledem a to mě potvrdilo i pár přátel, kteří TGT viděli naživo a souhlasili, že v reálu je tento volant mnohem líbivější, než se zdál. Proto bych rád úvodem začal právě věncem volantu, který rozdělil hráče na dvě skupiny. Těm, co padlo hnedka do oka a těm, co se vůbec nelíbí. Možná překvapím tím, že řeknu, že začínám tím největším superlativem tohoto volantu, protože tím tento add-on podle mě právě je. Trustmaster ustoupil trochu od kopií přímo závodního vzezření volantu, ale zvolil takovou uhlazenou eleganci s dominantní kombinací černochromu a výrazným logem GT. Samotný add-on disponuje nepřeberným množstvím tlačítek, pozičních joysticků a novinkou pro kulaté addony to jsou rotační voliče nastavení. Ač se tyto voliče někomu mohou zdát, že trochu boří uhlazenost addonu, tak tu mají opravdu důležité zastoupení. Protože každý jeden tento volič nabízí hned 3 funkce, to znamená otáčení vlevo, vpravo a potom ještě stisknutí. A to je opravdu ta největší bomba volantu TGT, protože máte naprosto geniálně ergonometricky rozložené voliče, které můžete ovládat jedním dotekem palce přímo za jízdy a live úprava nastavení vozu za jízdy, rolování v nabídce a nebo cokoliv si na voliče nabindujete vám nesmírně usnadní ovládání vozu. Konec je tak nekonečného klikání tlačítek a hledání správné volby. Zde opravdu Trustmaster přišel s revolucí, která se sice nemusí někomu líbit vzhledově, ale má zde jasný účel. Pro mě je zde důkazem výborné ergonometrie to, že už se mě ani nechce jezdit na addonu F1 Ferrari, protože nabídka tlačítek tohoto addonu ho v pohodě vyrovná. Ale abych se tu nerozplýval pouze nad otočnými voliči, tak addon nabízí 2 poziční kloboučky, směrový kříž a spoustu volných tlačítek pro vaše použití. Důležité by zde bylo říci, že jsem volant výhradně používal na PC a nebyl jsem nějak omezen použitím a všechny ovládací prvky jsou dostupné jak pro PC, tak pro PlayStation. Výrobce udělal také výjimku a zvolil tentokrát hladkou kůži oproti hrubé, která hezky doladí větší eleganci tohoto volantu. Opět hezky zpracované prošití kůže je totožné jako na addonu TM28 a po zkušenosti s tímto addonem jsem si jist, že vydrží opravdu dlouho.
Průměr věnce je standardních 28 cm, který je použit u většiny jejich addonů. Další jasně viditelnou změnou addonů jsou jinak tvarovaná pádla sekvenčního řazení, která si vzala inspiraci od svého levnějšího bratra, a to od volantu TSPC. Pádla jsou zkrácená, ale zároveň rozšířená, proto je zde větší plocha pro prsty. Jasný stisk těchto kovových pádel je završením celého tohoto opravdu velmi vydařeného addonu, který je pro mě největším překvapením, a zde si troufám říct, že evoluce dopadla na výbornou. Pokud se podíváme dál na základnu volantu, tak samozřejmě máme k dispozici náš známý systém vyměnitelných addonů skrze závitový náboj, takže pokud budete chtít, není problém si pořídit jakýkoliv volně prodejný addon pro různé závodní styly. Už od pohledu jasně vidíte, že i tělo doznalo zásadních tvarových změn. Tělo už není tak obrovské, jako byl případ té 500, ale velikostně se řadí někde na pole volantů TSPC a T300. Ale tělo volantu není jiné jen zvenku, ale samozřejmě zde máme úplně novou technologii převodování force feedbacku, nový účinnější motor a kompletně přepracované chlazení. Zde mohu potvrdit, že nový systém chlazení také funguje na výbornou, protože nejenom, že je prakticky neslyšitelný při plném provozu volantu, ale i po x hodinovém závodění nedochází k propadům síly force feedbacku kvůli přehřátému motoru. Zde musím uznat, že model TGT a TSPC udělal opravdu obrovský krok kupředu, a poslechněte si prosím sami volant v plném provozu. Tělo volantu nabízí dvě volná tlačítka pro vaše potřeby použití a také přepínač volby GT a Order. Zde bych se rád vrátil ke zmiňované hře Gran Turismo 7 Sport, protože v poloze přepínače GT je volant nastaven pro použití na PlayStation konzoli, a tím, že výrobce spolupracoval úzce s vývojáři Gran Turisma, tak slibuji, že v tomto módu volant nabízí ještě více efektů force feedbacku než kdekoliv jinde v jiné hře a nebo PC. Sám konzoli nevlastním, ale nemám důvod tomu nevěřit, protože když něco vyvíjíte přímo pro danou hru, zřejmě na tomto faktu něco bude. Mně se ale týká primárně volba přepínače na Order a hraní na PC. Jakožto hráč na PC nejsem absolutně o nic ochuzen. Veškeré ovládací prvky volantu, jak už jsem řekl, jsou dostupné i pro PC. Poslední důležitou položkou celého setu jsou pedály T3 PGT. A ano, slyšíte dobře, jde o úplně nový model pedálů a nejsou to pedály T3PA, jako si myslelo hodně lidí a nadávalo na to, proč u takového volantu není něco nového než T3PA. Zde se potvrdilo, že je důležité si počkat na výsledek, než nadávat dopředu, protože zde se nebojím říct, že jde o opravdu velmi kvalitní pedály. Ramena pedálů, došlapy a vnitřní základna jsou totiž oproti pedálům T3PA celokovová a nabízí tak výbornou tuhost a odolnost proti kroucení, že si ji dovolím srovnat s pedálovým setem T3PA Pro. Ano, nemáte zde možnost otočit pedály do inverzní polohy jako T3PA Pro, ale jinak se svou tuhostí a pocitem se dají srovnat mezi sebou. A zde bych rozhodně doporučil použít přiložený brake mode, který dokáže simulovat odpor brzdy tak, jako má být. Bez brake modu je použití brzdy spíš pro děti anebo nezávodní účel, jako jsou hry třeba ETS, ATS a podobné. Zde tedy možná jedna malá výtka. Je možná škoda, že Trustmaster nenabízí volné příslušenství pružin, ze kterých by si člověk vybral ten jemu ideální stav. Ale jinak pedálům nemám co jiného vytknout. Zde opravdu velké překvapení a přechod z T3PA Pro na T3P GT nebyl absolutně s použitím brake modu žádný problém. Než se podíváme na samotnou funkci volantu jako celku, ještě věnujme pár vteřin upravenému montážnímu klipsu, který má nyní zesílená ramena pro větší pevnost a odolnost, a také zdroj napájení, který už známe z modelu TSPC. Zdroj ve tvaru turba krásně dokresluje závodní nádech celého setu. A nyní už pojďme přikročit k tomu, jaký volant a funkce je.
Opět máme možnost si volant a jeho vlastnosti nastavit v ovladačích plně podle sebe, to znamená nastavit úhel rotace až známých 1080 stupňů a přizpůsobit si force feedback dle vlastních preferencí. Pro mě, jako člověka, co přecházel z té 500 po ročním používáním, vás jako první zaujme nejenom tichost volantu, ale hlavně opravdu jemný chod a vazba volantu. Převodování force feedbacku na motor je zde na špičkové úrovni a řekl bych, že ještě o malý krůček dál než je model TSPC. Vykreslování efektů force feedbacku je na podobné úrovni, jako je skvělý volant TSPC. Tento volant nabídne to nejlepší od značky Thrustmaster a právě spadá s modelem TSPC do královské třídy. To také zmiňuje samotný výrobce a jeho funkce T-Lin, která by měla tento volant přibližovat volantům s přímým náhodem, takzvaným direct drive. T-Lin vyrovnává kroutící moment volantu do lineární přímky. To znamená, že dosahuje přesného vykreslování nejen v těch nejmenších efektech kroutícího momentu, ale zároveň i v těch největších. Dostáváte tak informace o drobnostech, jako jsou dlažební kostky na vozovce a trávník, ale zároveň probrždění pneumatik až po přetáčivý smyk. Jak už je standardem, můžeme si zvolit sílu force feedbacku a zde bych rád podotkl, že volant TGT nabídne svou silou vazby i při defaultním nastavením 75% opravdu úctyhodný souboj s odporem i pro ty největší siláky. Síla force feedbacku se tak může srovnávat s původním modelem T500 RS, který byl známý opravdu brutální silou, ale zároveň i při vysoké hodnotě force feedbacku nestrácí i ty nejjemnější efekty vozovky. Pokud máte tedy kvalitní hru, která dokáže nakrmit daty váš volant TGT, velmi lehce propadnete pocitu reality. Za mě jsem dosahoval nejlepších výsledků ve hrách Assetto Corsa a třeba Race Room, kde si tyto hry na kvalitním pocitu z force feedbacku vyloženě zakládají. Optické snímače s vysokými rozlišeními zajišťují nejenom vysokou přesnost, ale zároveň absolutně nulovou mrtvou zónu volantu, takže volant reaguje na každý milimetr pohybu. Asi zde mohu vyprávět o mých pocitech z force feedbacku hodiny a hodiny, ale nikdy vám skrze slova přesně nezprostředkuji to, co musíte cítit na vlastní ruce a nohy. K ovládací ergonometrii už jen krátce, protože jsem o ní už částečně mluvil. Grip addonu i přes hladkou kůži je velmi příjemný, prošití nikde netlačí a ovládací prvky jsou přesně na dosah pro rychlé a přesné ovládání, aniž by člověk musel pohledem hledat, jaké tlačítko chce právě zmáčknout. Je možná škoda, že Thrustmaster nenabízí sadu polepů, tlačítek i pro PC použití, protože pro hráče na PC by se spíš hodily popisky v číslicích než konzolové popisky, ale není to nic zásadně překážejícího, co by hráč vnímal. Je to takový drobný detail, který by určitě potěšil. Co se týče pedálů, za mě opravdu překvapení v tuhosti proti základním T3PA a pokud by Thrustmaster zvolil případnou různorodou sadu pružin anebo nastavení odporu jednotlivých pedálů, tak by se rozhodně ještě víc posunul do kategorie profesionálních e-sport pedálů. V mém případě s brake modem jsem neměl problém ani s brzdou a ani s jiným z trojice pedálů, ale věřím, že některý hráč je opravdu puntičkář a pro opravdu přesné doladění každého jednotlivého pedálu zvlášť by se to hodilo. Za mě určitě doporučení fixovat pedály pomocí pomocných šroubů, ať už do sedačky anebo podlahového rámu. No a jaké je tedy mé finální zhodnocení volantu TGT? Položme si otázky. Přišla evoluce po 6 letech vlády volantu T500 RS? Jednoznačně ano. Přechod z té 500 na TGT je opravdu skokový a těch 6 let rozdílu je znát po všech stránkách. Jemnost, přesnost force feedbacku, potichost, ergonometrie, zpracování, to vše je u TGT jasná evoluce. Další otázkou je, jestli je tento volant o tolik lepší než bratříček TSPC. Zde už takový skok oproti 3/4 roku staršímu modelu není tak patrný, rozdíly ve vazbě už jsou jen drobné nuance, které by člověk musel srovnávat u obou volantů live přecházením z volantu na volant, ale zase na druhou stranu, kde TGT jasně vládne, je v nabídce použitelnosti. TSPC je volant, který se prodává bez pedálů
a s GT addonem a zde právě dostáváte o třídu víc to, co platíte za své peníze v rozdílu. Je to kulatý všestranný addon, který můžete použít prakticky ve všem, na co si vzpomenete. Rally, okruhovky, kamiony, formule, ale hlavně opravdová plejáda skoro 30 volných tlačítek, mezi kterými jsou rotační voliče, které já sám považuji za největší evoluci addonu od Thrustmasteru. Kdybych se tedy rozhodoval mezi volantem TGT a TSPC, musel bych brát v potaz, co je pro mě prioritou. Volant TSPC koupí hráč, co má již doma nějaké pedály a líbí se mu více GT addon, a volant TGT naproti tomu koupí hráč, co chce mít vše kompletní jako jednu sestavu, dostane opravdu exkluzivní všestranný addon a v neposlední řadě nesmíme zapomenout, že TGT nabízí kompatibilitu nejenom s PC, ale i konzolí PlayStation, kde se ve hře Gran Turismo 7 slibuje ještě větší zážitek. Komu bych tedy doporučil volant TGT? No určitě to budou hráči, co hledají top třídu volantů na českém trhu. Záměrně zmiňuji právě český trh, protože nic lepšího v české distribuci tu prostě nekoupíte. Logitech už dávno zaspal dobu evoluce volantů a Fanatec nezískáte v české distribuci a budete tak případně muset spoléhat na trochu obtížnější reklamační řízení či support. Volant TGT tak lehce nakoukl do vod top třídy volantu Fanatec, ale rozhodně se nesnaží být obchodním konkurentem, protože stále, i když je TGT volant atakující hranici 20 000, tak stále nedosahuje cen královských tříd volantů Fanatec, které mají hranici posazenou ještě mnohem výš. Dále bych samozřejmě doporučil TGT hráčům, co vlastní konzoli, PlayStation, anebo kombinují oboje zároveň, což je přidaná hodnota tohoto volantu oproti TSPC. Poslední otázkou je, zda si myslím, že cena je adekvátní tomu, co dostanete. Jak jsem řekl, cena atakuje teď v roce 2017 hranici 20 000. Stejně, tak jako se podíváme na staříčký T500 RS, který ve své době vydání byl hodně vysoko se svou cenou, si můžeme být jasně jistí, že cena půjde trochu dolů. Ale můj názor je takový, že již teď dostáváte to, za co platíte. Thrustmaster zvolil politiku poměr cena-výkon. A když se člověk soustředí na jednotlivé detaily, co TGT nabízí, tak se pomalu dopočteme výsledné cenové hladině, na které je teď v roce 2017 po svém vydání. Takže já vám děkuji za sledování dnešního videa. Doufám, že můj pohled na volant Thrustmaster TGT byl pro vás aspoň trochu přínosem a budu se těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se, na viděnou.